Zdravím všechny urbexáky. V rámci naší série návratu se tentokrát vrátíme do podzemního velitelského stanoviště nedaleko jedné moravské obce. Toto podzemní zrolněné velitelské stanoviště sloužilo od roku 1957 do roku 1998 útvarům protivzdušné obrany státu, zejména 2. divizi protivzdušné obrany státu a 2. radiotechnické brigádě. Toto podzemní velitelské stanoviště protivzdušné obrany státu pro Moravu a Slovensko bylo vybudováno na nenápadném místě bývalé pískovny, konkrétně v roce 1957. Areál byl později, konkrétně v roce 72, rozšířen a vybaven modernějšími systémy pro sledování, vyhodnocování a předávání informací o působení protiletadlového raketového vojska, včetně výpočetní techniky, kvůli které bylo podzemní stanoviště dovybaveno chladicím systémem. V plném provozu bylo podzemní velitelské stanoviště do roku 1991. V roce 1994 bylo velitelství 2. divize zrušeno a probíhalo postupné vyklízení areálu. V roce 1998 byl areál armádou definitivně opuštěn a předán k užívání Moravském zemském muzeu, vlastně, které v jeho prostorách působí dodnes. Samotné velitelské stanoviště je tvořeno železobetonovou jednopatrovou podzemní budovou, překrytou minimálně 90 cm zeminy a o rozměrech přibližně 70 metrů na 10 metrů. Budova je propojena centrální chodbou, ze které odbočuje řada místností. Od největšího a nejmladšího sálu bojového velení přes strojovny agregátů, chlazení, vzduchotechniky, filtrace, rozvodnu a kotelnu, vodojem, menší sály a sociální zařízení až po další místnosti, jejichž účel není dnes již zcela zřejmý. Srdcem celého areálu byl šestiválcový diesel agregát Škoda, který v případě nutnosti zásoboval elektřinou celý areál. Hlavním srdcem tohoto celého komplexu byl vlastně paradoxně nejmladší sál vojenského velení, tato velká hala, která by v případě napadení státu sloužila vlastně k organizaci kompletně celé obrany Moravy i Slovenska před nepřítelem. Jo, takže v podstatě stovky tisíc životů by záleželi na osádce této jedné haly. Areál velitelství se skládal kromě samotného podzemního zodolněného stanoviště rovněž ze několika skupin nadzemních budov, konkrétně kasárenského autoparku, bytů pro profesionální vojáky, hlavní štábní budovy, skladu pohonných hmot, strážnic, manipulačních ploch a pevnostních staveb. Většina staveb nalezla po odchodu armády své druhotné využití, nicméně část budov je v současnosti opuštěná a chátrá. Takže já tímto děkuju za pozornost, pokud se vám video líbilo, tak budu rád za like, za odběr, za komentář a příště zase čau.